Léčba ve Františkových lázních se specializuje na prevenci a léčbu civilizačních onemocnění a jejich rizikových faktorů, onemocnění pohybového aparátu, srdeční soustavy, gynekologická a onkologická onemocnění. Velkou úspěšnost u nás zaznamenává léčba při poruchách reprodukce. Léčebné procedury ve Františkových lázních jsou založeny na využívání zdejších přírodních léčivých zdrojů, kterými jsou sirnoželezitá slatina, přírodní minerální vody a zřídelní plyn. Sirnoželezitá slatina se těží jednou nebo dvakrát ročně nedaleko lázeňského centra. Františkolázeňská slatina je jemnozrná hmota ze slatiny, síry a různých minerálů. Vznikla před mnoha staletími tiše a skrytě. A dnes se používá po úpravě pro přípravu koupelí a zábalů. Černá jemnozrná hmota s charakteristickou vůní po síře se využívá zejména pro její mechanické, tepelné a chemické působení na nemocné tkáně lidského těla. Slatinná koupel je procedura určená pro intenzivní zahřátí těla. Koupel významně zatěžuje krevní tlak a proto je nutné před jejím podáním proceduru zkonzultovat s ošetřujícím lékařem. Koupání ve 40-stupňové slatinné koupeli se stává nezapomenutelným zážitkem pro tělo i duši pacienta. K cílenému ošetření určitých částí těla jsou využívány teplé slatinné zábaly. Pro tuto proceduru se používá speciální hustá slatinná hmota, která je zahřátá na předepsanou teplotu a pak nanášena na postižená místa. Používá se zejména při potížích zad a kloubů. Jedná se o proceduru s vysokým uzdravujícím a relaxačním účinkem. Přírodní zřídelní plyn je bezbarvý nejedovatý plyn vulkanického původu s léčivými účinky. Jedná se o přírodní oxid uhličitý, který se používá ve formě plynových koupelí nebo je využíván u gynekologických pacientek po operacích a při primární a sekundární sterilitě, kdy jsou používány tzv. Plynové sedací koupele. Zřídelní plyn je využíván také ve formě plynových injekcí, kdy se přírodní oxid uhličitý vpravuje do podkoží u pacientů s problémy pohybového aparátu. Přírodní minerální voda vyvěrá ve Františkových lázních z více jak 20 pramenů. Dvorana Glauberových pramenů je jedním z míst, které můžeme denně navštívit za účelem pitné kůry. Studená minerální voda pramenů vyvěrá ze 40-metrové hloubky a je sycena oxidem uhličitým. Vzhledem k vysokému obsahu železa je doporučeno pitnou léčbu předem konzultovat s odborným lékařem, aby se předešlo například zažívacím potížím. Uhličitá koupel patří mezi léčebné procedury, přispívající nejen ke zlepšení zdravotního stavu pacienta, ale napomáhá i k duševní pohodě. Koupele v zahřáté minerální vodě z františkolázeňských pramenů se používají na zlepšení prokrvení a zlepšení látkové výměny. Indikují se hlavně po operacích a po úrazech pohybového aparátu, při ischemické chorobě dolních končetin, svalových hypotoniích a obrnách. Tento videospot je rovněž k dispozici po načtení příslušného QR kódu.